Navštívíme první ročník festivalu parních lokomotiv v Benešově u Prahy. Ukážeme vám šikovné lidi ze Zubrnické muzeální železnice. A budeme stavět široko rozchodnou trať. Jede vláček, jede krajem, my si na vlak také hrajem. Jeden vagón, druhý, třetí. Zapojte se všechny děti. Pár hasičí, vláček houká, pan výpravčí z okna kouká. Ne, nezbláznil jsem se, ani nejsem infantilní, jen jsem chtěl trošku navodit atmosféru k té první reportáži. My jsme se totiž s reportážní kamerou vypravili do Benešova u Prahy na první ročník festivalu parních lokomotiv. Pozor, vlak začíná. Vítejte v Benešově u Prahy, kde se na konci září odehrával úžasný první ročník Mezinárodního festivalu parních lokomotiv, který pro příznivce železnice připravili srdcaři ze Steam Story Agency ve spolupráci s Posázavským Pacifikem a Prievickým parostrojným spolkom. A přestože název akce hovoří o parním setkání, pak vězte, že se tu z České republiky, Slovenska, Maďarska, Rakouska a Německa sjelo kromě 8 parních lokomotiv také 9 dýzlových, 5 elektrických a 3 motorové vozy. Začalo se to realizovat ve v podstatě poslední 2 roky a z toho poslední rok jako intenzivně, aby se mohli nabídnout něco, co by ty lidi přilákalo, aby viděli něco, co třeba ještě ani v České republice nikdy nebylo. A tohle je výsledek a doufám, že se to bude všem líbit. I když centrem konání dvoudenní akce byl areál historického depa parních lokomotiv v Benešově u Prahy, kde si jednotlivé stroje mohli návštěvníci prohlédnout doslova do posledního šroubku a také se při defilé natočně dozvěděli mnoho zajímavých informací, fotografové a kameramani byli rozeseti po okolních tratích. Pořadatelé totiž vypravili celkem 17 vlaků, z nichž mnohé v našich končinách jen tak neuvidíte. Z parních lokomotiv v čele určitě zmíníme maďarský stroj 220-194. Dále německou lokomotivu 86-1 333. A obrovskou pozornost poutajícího zeleného Antona, tedy lokomotivu 486-007, která se přijela představit ze Slovenska. Tak Anton v podstate sa narodil ako v roku 1998 pri príležitosti 150 rokov železníc na Slovensku. A teda mal to šťastie, že v tej dobe ako boli železnice ochotné zainvestovať a sa opravil. No a vlastne po skončení ako platnosti tlakových skúšok na kotol, sme to obnovili v roku 2004, no a jazdil do roku 2011 a v roku 2011 vlastne stál a zase ho postretlo druhé šťastie v roku vlaňajšom, kde teda bolo 170 rokov železníc a 100 rokov Československa a v rámci teda tohto sme sa rozhodli, že Antona znova vzkriesíme. U vlaku, kde byly v čele dýzlové lokomotivy, určitě budil pozornost slovenský stroj T678-0-012, kterému naši sousedé přezdívají Pomeranč. A určitě jste si u předchozího vlaku nákladní dopravy všimli hned za Pomerančem této atraktivní maďarské nohabky, tedy lokomotivy M61-001.
Nohabky ze Švédska začaly jezdit v Maďarsku někdy kolem roku 1963, kdy vystřídali parní lokomotivy. Mezi strojvedoucími byly velmi oblíbené pro svou pohodlnost a také svým jednoduchým ovládáním. Jenže všechno stárne a tak je na konci 90. let maďarské státní železnice začaly postupně vyřazovat. Naštěstí jich pár uchovávají pro nostalgický provoz. Co se ti líbí nejvíc za lokomotivu? Zelený Anton a Hurmínek se mu líbí nejvíc. My bydlíme ve Vlašimi, tak jsme si nemohli nechat ujít tady tu příležitost podívat se na pěkný parní mašinky, kteří přátelé železnic dokázali sezovat na jedno místo do Benešova. A tady s mojím tátou vzpomínáme na situaci, kdy tady byla plná topírna parních mašin úplně v běžném provozu. Takže nám to připomíná ty časy, kdy tady ještě opravdu železnice byla opravdu v parní trakci. Co ma najviac asi zaujalo zatiaľ, tak to bol ten nákladný fotovlak, keďže tá nohábka to je dosť taká vzácnosť, ale všeobecne je tu veľa toho, čo sa tu dá vidieť. Ještě jsme neřekli jednu hodně důležitou věc, že se celá akce konala u příležitosti výročí 125 let místní dráhy Olbramovice-Sedlčany a 125. narozenin depa Benešov. Přejeme vše nejlepší. A ještě se přeneseme do pozdního večera festivalu parních lokomotiv, kdy si fotografové a kameramani mohli pořídit atraktivní noční záběry zatopených parních strojů. Krásná podívaná. Nezbývá než poděkovat za úžasný víkend s velmi atraktivními lokomotivami a motorovými vozy. Je tu přehled událostí na železnici. Minimálně na 150 menších nádražích končí prodej jízdenek. Správa železniční dopravní cesty to zdůvodňuje nejenom malým zájmem cestujících o jízdenky, ale také nerentabilností poté, co provizi z prodeje prudce snížila 75% sleva jízdného pro studenty a seniory. Cestující ve stanicích bez pokladen si budou moci koupit jízdenky přes internet anebo přímo ve vlacích. Zrychlujeme bezpečně. To bylo motto Českobudějovické konference Zabezpečovací a telekomunikační systémy na železnici, kterou v polovině listopadu pořádala Správa železniční dopravní cesty. Třídenní akce se zúčastnilo více než 600 odborníků nejenom z České republiky. Hlavní téma v současné době je bezpečnost a zrychlovat. To zrychlování není jen opravdu o té rychlosti, ale vůbec o procesech obsluhy zařízení a vůbec veškerých funkcionalit. Já jsem rád, že se to uspořádalo, no a největším hitem, obrazně řečeno, této konference je implementační program, konkrétně ETCS. Jak na konferenci několikrát zaznělo, ETCS, tedy jednotný evropský vlakový zabezpečovač, je značně komplikovaná problematika. Tak zádrhely jsou dvojího charakteru. První je, aby se to provázalo ze stávající vybavenosti železniční infrastruktury. Konkrétně mám tím na mysli stacionární stanice tohoto zařízení. No a druhý jsou mobilní části, čili vybavenost u dopravců hnacích vozidel a konkrétně třeba i jednotlivých souprav. Je to palčivé téma a finančně velmi náročné. Na konci září se uskutečnila mimořádně zajímavá akce Den otevřené stavby na Negrelliho viaduktu. Veřejnost se mohla projít po nejstarším železničním mostu v Praze, který aktuálně prochází komplexní rekonstrukcí pod přísným dozorem památkářů. Rekonstrukce samotného Negrelliho viaduktu probíhá od dubna 2017. Momentálně jsme v fázi velmi vysoké rozpracovanosti a dá se říct, že nosná konstrukce už prakticky v celé části je dokončena. Dneska tady můžete vyjít a můžete se projít po celé, řeknu, mostavce, která je vybavena dneska už tvrdou ochranou, která kryje izolaci a někde jsou už nataženy i antivibrační rohože. Následně na to bude položeno v podstatě štěrkové léže s kolejovým roštem. Podle zprávy železniční dopravní cesty by měl být Negrelliho viadukt postavený v letech 1845 až 1849 uveden zpět do plného provozu 1. června 2020.
U příležitosti 20 let provozu Muzea Českých drah v Lužné u Rakovníka se zde na konci září uskutečnila víkendová akce Den železnice. Ve skutečnosti šlo o 2 dny, kdy byl pro veřejnost připraven bohatý program s řadou moderních, ale i historických lokomotiv, které byly nasazovány do čela retro souprav jezdících do Loun, Berouna a nebo Rakovníka. Součástí akce byla také atraktivní noční show, kdy se na točně představovaly nejzajímavější stroje, které byly přítomny na dnu železnice. A ještě jedna dobrá zpráva. Po více než 50 letech od odstavení a 10 letech oprav vyjela vlastní silou na první veřejnou jízdu parní lokomotiva 414 096 s přezdívkou Heligon z roku 1906. Je tak jedinou ze 3 dochovaných v Evropě, která je v provozu schopném stavu. Stará se o ní Muzeum Českých drah v Lužné u Rakovníka. Jezdí se s ním velice dobře. Je to silná lokomotiva, dobře se s ní manipuluje, dobře brzdí, sice ještě je potřeba, aby se některé věci jakoby doladily, ale to je vždycky, když se s něčím začne jezdit. Vlastně sedli jsme si s tou mašinkou od začátku. Opravený Heligon patří mezi nejstarší parní lokomotivy v tuzemsku. A proč přezdívka Heligon? Pro typický baňatý komín, připomínající roztrup stejnojmenného žesťového nástroje. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Ahoj všem, ahoj všem, ahoj všem. Už se to blíží. Specialitou Albatrosu je také tady to malé okénko, které žádné další šestikoláky nemají. Od ledna 2020 startuje nová rubrika magazínu Pozor vlak Legendy. Lokomotivy od čísla 037 dostávaly ještě větší usměrňovací plechy po stranách dýmnice. Průvodcem bude Rostislav Kolmačka, jeden z autorů legendárního webu Prototypy.cz. Jde totiž o první vyrobený kus, pramáti nejen dnešní řady 110. Tak ahoj všem v roce 2020. Ty jsem dechal nějakou muchu nebo co. Když to vypadá, že jsme s reportážním štábem zavítali jen na další parní akci, tentokrát v rámci Zubrnické muzeální železnice, a že přineseme jen hezké záběry bafající ventilovky a nadšených cestujících, věřte nám, že míříme mnohem dál. Parta kolem trati Velké Březno Zubrnice totiž pracuje na projektu příští stanice Lovečkovice. Ale hezky po pořadě. Teď se vrátíme do prosluněného zářijového parního víkendu. Je to parní akce, kterou děláme už 5. rokem a chtěli bychom cestujícím ukázat staré stroje, které vlastně na tratích taky jezdily. Dneska tady jezdí parní lokomotiva řady 431 se starými historickými vozidly s dřevěnými lavicemi. A máme k tomu teda ještě postrek, protože trať je hodně náročná, takže je potřeba i k tomu ještě jednu lokomotivu. Tak jedná se o lokomotivu, které se přezdívá ventilovka. Je to z toho důvodu, že nemá šoupátkový, ale ventilový rozvod, což u parních lokomotiv je poměrně neobvyklé, ale v určitom období byl vyrobený velký počet. Konkrétně tato byla vyrobená v roce 1927. Celý svůj aktivní život jezdila v Rakousku a po ukončení parního provozu zhruba v 70. letech ji odkoupil švýcarský soukromý spolek. Poté jezdila v Německu na soukromé dráze Wuchtalbahn muzejní a v roce 2015 byla odkoupená soukromým muzeem českým a jezdí už 3. rokem po kolejích v České republice, teda pod hlavičkou Muzea starých strojů Žamberk.
Perfektně připravenou akci se nenechalo ujít 2500 cestujících, což je nejvíce za celou dobu, co Zubrnická muzeální železnice vypravuje parní vlaky. A když už lidé zavítají na tuto malebnou trať, mohou si přímo v Zubrnicích prohlédnout nejenom hezké expozice vztahující se k životu této lokálky, mimochodem byly zde natočeny filmy Páni kluci, Rebelové a další, ale ve vagonu na nádraží si mohou obhlédnout historická zabezpečovací zařízení. Zapomenout nesmíme ani na drážní expozici v prostoru bývalého nádraží v Lovečkovicích, o němž ještě bude řeč. A také na nedaleký Střekov, kde je zpřístupněna technická zajímavost, plně funkční parní vodárna z roku 1874. Tady jde o to, že se tady čerpala voda pro parní lokomotivy právě do stanice na Střekov, takže tady zařídili, že do prvního patra se čerpá voda ze štoly a ze studny, kde je umístěné čerpadlo v hloubce 23 metrů, a to právě poháněl tento parní stroj o výkonu 5 koní. Když jsme v úvodu reportáže slibovali, že bude mít hlubší význam, právě se dostáváme k této části. To, co právě vidíte, jsou dobrovolníci, kteří hned za stanicí Zubrnice obnovují trať pod heslem Příští stanice Lovečkovice. Trať byla v roce 1978 zrušena a následně rozkradena. I když lidé protestovali a dokonce natočili protest song. Na úštěk, na hrádek, námi se dej, vláček náš, hou, hou. 100 let už vyráží na cestu svou. Už jedu sobota, Express Televí. Už jedu sobota, Perikolozo Sport Jersey. Express Televí. Už jedu sobota, Express Televí. Už jedu sobota, koleje duní nahoru údolí. Povídá, že tuhle dráhu zruší. Jáčku, pane ČSD, vždyť tomuhle kraji sluší. Jako v Alpách po úbočí vláček veze tebe, údolí se dole točí, nad ním modrý nebe. Narovnejte silnice, komu o rychlost se jedná, a si hlavu srazí třeba ve Formuli 1. Vláček přece vozí právě obyčejný lidi, staroslavný Levín s láskou ten to dobře vidí. Takže teď se nacházíme na konci obnovy úseku Zubrnice Lovečkovice. Je to ze Zubrnic zhruba 300 metrů, kam bychom chtěli do budoucna dojít. Samozřejmě budeme pokračovat dál, do těch Lovečkovic je to 5 kilometrů, takže bychom postupně obnovovali ty úseky dál, aby se cestující veřejnost dostala až do nádrží Lovečkovice. Pro mě je to příležitost podpořit v jeho zálibě mého nejstaršího syna, který se o železnici velice zajímá. A druhá věc je ta, že sám pracuji v muzejnictví, takže podpora takovéhle činnosti mě velice baví. Je vám snaha o obnovu úseku tratě Zubrnice Lovečkovice sympatická? Můžete ji finančně podpořit prostřednictvím transparentního účtu, který právě vidíte na obrazovce. A že to nadšenci ze Zubrnické muzeální železnice myslí vážně, dokazuje i fakt, že letos poprvé v sezóně zavedli ze Zubrnic do Úštěka, tedy na stejné trase, jako je zrušená a zničená trať, náhradní autobusovou dopravu s využitím historické Škody 706 RTO. Zda bude jezdit i příští rok, bude záviset na jednání s Ústeckým krajem. Pokud jsme před chvílí hovořili o podpoře, nemusí to být jen o sbírce. Až Zubrnická muzeální železnice bude zase pořádat nějakou akci, stačí se projet vlakem, kde zaplatíte jízdné, na jejich nádraží si můžete koupit občerstvení nebo nějaký promo či dárkový předmět a můžete si být jistí, že takto získané peníze využijí na zvelebení. Tak tedy železnici zdar!
Lidičky zlatí, minule jsme natáčeli courák ve Mšenu, tam jste nás samozřejmě všichni poslali, ale někteří z vás nás tam potkali a říkali jste, pokud jste natáčeli Mšeno, pak musíte natočit také Blíže vedli. Takže jsme zde a celé to tu procouráme a prozkoumáme, ovšem nejdříve si popovídáme něco o nádraží. Naše nádraží bylo založeno v roce 1898 na trati Lovosice Česká Lípa. Nachází se ve výšce 369,452 metrů jako nejvyšší bod na trati. A také nejkrásnější bod na trati, protože Blíže vedli loni zvítězili v soutěži nejkrásnější nádraží České republiky. Tak dáváme do toho svoje srdce, rádi se tady o to staráme. Trávíme tady až 240 hodin měsíčně. Takže vlastně to máme jako druhý domov a podle toho to taky vypadá. No ty seš kus kocoura. Se jmenuješ Bonifác. No, Bonifác. Děláme květinovou výzdobu, hodně bohatou. Máme tady knihovničku, dětský koutek pro děti. Letos jsme udělali skalku. Sekáme trávu v parčíku. K té kráse jim navíc pomáhá vstřícnost zdejší paní starostky, za kterou právě míříme, aby nám popovídala o Blíže vedlých. Obec Blíže vedli je na historii poměrně bohatá. První zmínky už jsou z počátku 13. století, kdy vlastně se hovoří o kostelu svatého Václava. Obec Blíže vedli byla městem, bylo to trhové město, kde se pořádaly pravidelné trhy. Měli jsme zde i popraviště, dokonce se zde vařilo i pivo, takže vlastně to byla obec velice bohatá. Nevždy se ale tomuto místu dařilo. Kolem roku 1860 Blíže vedli a okolí decimoval mor, což připomíná jeden z největších morových sloupů, který najdete na našem území. Byl vztyčen roku 1714. A míříme ještě na jedno místo, připomínající toto temné období, které znají jen zasvěcení. Už jsem si myslel, že to vůbec nenajdeme, všude to tady píchá. Všude kolem nás totiž byl morový hřbitov, který byl postaven někdy na konci 17. století. Hroby už dávno pohltila vegetace a útrapy místního obyvatelstva připomíná sousoší vytesané z jednoho kusu pískovce, přičemž nikdy neprošlo opravami. Ale dost doby temna, jdeme se courat. Kdo má rád turistiku, tak se doslova tady vyřádí. Jednak z nádraží se může vydat k největší dominantě naší obce a to je k hradu Ronov. Teda výstup tady nahoru je tedy pekelný, snad nejnáročnější ze všech výstupů, ze všech couráků, co jsme kdy točili, ale za to se vám tady naskytnou nádherné výhledy na Ronov, který sice není kulturní památkou, za to vrchol a okolní svahy jsou přírodní památkou. Ronov byl založen koncem 14. století pány z Klinštejna, jednou z větví Ronovců. Už od roku 1608 byl uváděn jako spustlý a v roce 1643 ho vypálila švédská vojska. A pro zajímavost, v roce 1832 Ronov navštívil dokonce Karel Hynek Mácha. A jdeme se toulat po okolní přírodě, která vás uchvátí. Hlavně tedy turistické cesty kolem skal, kterých je tu požehnaně a užijete si za slušného počasí úžasnou vycházku a narazíte na zajímavá místa. A když už se budete toulat kolem skalních útvarů, pak si určitě nenechejte ujít takzvanou Cikánskou jeskyni. A proč se jmenuje Cikánská, tak to vlastně pořádně už nikdo neví. Čas vyhrazený pro tento courák se naplnil a vracíme se zpět na nádherné nádraží, protože nám za chvilku pojede vlak. Tak jsme si procourali Blíže vedli, doufám, že se vám to líbilo, tady Bonifácovi zcela jistě. A kam pojedeme příště, to záleží na vás. Pište na pozorvlak@azd.cz. Veď Bonifác, ať píšou, no jo, krásně.
88 km nové trati za 30 měsíců. To je nevídaná rychlost stavby. Širokorozchodná trať z Užhorodu do Hanisky pri Košiciach byla stavbou ostře sledovanou, protože na ní závisela přeprava sovětské rudy do východoslovenských železáren v Košicích. Stavba byla zahájena 16. března 1964 a slavnostně otevřena 1. května 1966. V dnešním filmu uvidíte zejména roztodivné traťové stroje, které stavbu širokorozchodné prováděly. Stavba železničného zvršku na širokorozchodnej trati sa prevádzala prevažne strojovým spôsobom. Najväčšie ťažkosti zvyčajne pôsobí plynulý prísun štrku. Aby sa predišlo ťažkostiam v prísune, zriadil sa rad veľkých depónií štrku vybavených rozsiahlou mechanizáciou. Pre základnú vrstvu koľajového lôžka sa štrk z depónií dovážal výklopnými nákladnými autami. Vysypaný materiál sa rozhrňal buldozérmi a jemne urovnával pomocou autograderov. Vyrovnaná základná vrstva lôžka sa hutnila statickými valcami, ktoré prechádzali hutnené úseky 5 ráz. Boli zariadené dve montážne základne, a to v Haniske a pri Veľkých Kapušanoch. Vďaka dvom pojazdným portálovým montážnym žeriavom s únosnosťou po 10 megapondoch a dobre vycvičenému montážnemu osadenstvu sa dosahovali veľmi dobré denné výkony. Na namontované podvaly, ležiace na montážnom stole, sa osadzovali koľajnice portálovými žeriavmi za použitia vhodného viazacieho prípravku. Na širokorozchodnej trati sa montoval zvršok tvaru T s betónovými i drevenými podvalmi. Osobitne pre širokorozchodnú trať sa u nás v Čani vyrobili strunobetónové podvaly typu SB-R2 o dĺžke 2,69 cm, ktoré sa kládli na prevažnej časti trati, kým drevené iba v úsekoch s nepriaznivými geologickými pomermi. Zvršok sa kládol niekoľkými spôsobmi. V našom prípade sledujeme prácu sovietskeho pokladača UK-25, ku ktorému sa prisunujú koľajové polia, uložené v 5 vrstvách na plošinových vagónoch, vybavených presuvným zariadením. Kladenie polí postupuje veľmi rýchlo pri minimálnom fyzickom úsilí pracovníkov prevádzajúcich stavbu železničného zvršku. Pokladač PKP sa líši od predchádzajúceho tým, že kladiací most je vlečený prispôsobeným nákladným automobilom Tatra, ktorý sa pohybuje po urovnanej základnej vrstve koľajového lôžka. Cyklus kladenia je v podstate ten istý ako u ostatných konštrukcií pokladačov. Koľajové pole je uchytené 3 vahadlami, čím sa jeho váha rovnomernejšie rozloží. Ukladočný krán, tedy pokládkový jeřáb UK-2521, dokázal za hodinu položit až 1000 metrů tratě z kolejových polí délky 25 metrů, vážících 21 tun. Sovětské stroje tohoto typu používali i ČSD, dokonce se u nás vyráběly. Rekonstruované se používají dodnes. Stejně jako stroje PKP, pokladače kolejových polí. Mají výkon až 200 metrů tratě za hodinu. Jen už je netáhne Tatra 138. Používalo je i železniční vojsko, jehož příslušníky vidíme ve filmu. Traktorem tažený pokladač PB3M byl k nám pouze zapůjčen. Zvládal položit až 300 metrů tratě za hodinu. Ďalšou konštrukciou na kladenie je sovietský pokladač PB3. Predný koniec jeho nosného mosta je podopretý na pásovom traktore pohybujúcom sa na základnej vrstve koľajového lôžka, kdežto zadná časť mosta leží na portáli obkročujúcom koľaj a pohybujúcom sa po pásových podvozkoch. Kladenie zvršku pokračovalo z oboch koncových montážnych základní proti sebe, až sa obidve kladacie čaty dňa 19. októbra 1965 stretli medzi Slancom a Ruskovom. Koľajové pole, ktoré sa vložilo do medzery medzi dvoma úsekmi, upravilo sa na potrebnú dĺžku odrezaním koľajníc. Koľajnicu na odrezanom konci bolo potrebné opatriť otvormi pre spojkové skrutky, čo sa previedlo prestrelením pomocou špeciálneho prístroja.
Založením posledných spojok a utiahnutím spojkových skrutiek bolo kladenie železničného zvršku v podstate skončené. Položenú koľaj treba doštrkovať a koľajové lôžko upraviť do definitívneho tvaru. Pri týchto výkonoch poskytoval dobré služby traktorový zhrňovač, ktorý je časťou sovietskej tzv. Ľahkej zaštrkovacej súpravy. Ide v podstate o traktor, ktorý svojimi krídlami a čelným štítom nahrňa do koľaje štrk dopravený výsypnými vozňami, zahrňa priestory medzi podvalmi a vytvára celkový obrys lôžka. Tento stroj s univerzálnym použitím nahradí prácu 47 robotníkov. Na výškovú úpravu koľaje sa použili strojné podbíjačky, upravené na široký rozchod koľaje. Smerová úprava sa prevádzala zariadením PRM1 s ľahkou manipuláciou a vysokým priemerným výkonom. SP63 byla první podbíječka vyráběná od roku 1962 v Československu podle švýcarského vzoru. Ze Sovětského svazu pocházelo podivné vozítko PRM1, dovážené v polovině 60. let 20. století. Jeho poslední nasazení se datuje do prvních let století 21. Stavba širokorozchodnej sa skončila a trať čaká na slávnostné otvorenie prevádzky. Popisovať jej význam pre rozvoj dopravy, národné hospodárstvo a život Československa by bolo zbytočné. Dôležité je, že do máp bude zakreslená nová trať so širokým rozchodom a veľkým významom. Loučíme se pohledem na nejrozšířenější motorovou lokomotivu Sovětského svazu. V počtu 6800 kusů nahradila těžké parní stroje v nákladní dopravě. Vozila i rakety na kosmodromu Bajkonur. Ta naše filmová TE 35762 byla vyrobena v roce 1965 ve Vrošilogradu, Luhansku a jezdila u Lvovské dráhy. Po rekonstrukci v Litvě v roce 1981 skončila v Azerbajdžánu. Co bude příště? Podíváme se na spojení dispečera se strojvedoucím pomocí vysílačky Tesla. Dnes zarážka bez komentáře. A jsme v samotném závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak a samozřejmě máme soutěžní otázku. Ptáme se na to, ve kterých letech byl vybudován Negrelliho viadukt v Praze. Pokud víte správné odpovědi, pak je pište na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. listopadu 2019. A o co hrajeme? O 3 trika magazínu Pozor vlak. Takže jo, mějte se krásně a železnici zdar. A jedem. Jsme v samotném závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak a máme samozřejmě pro vás soutěžní otázku. Ptáme se na to, ve kterých letech byl vybudován Negrelliho viadukt. A někteří z vás nás tam potkali a říkali jste, pokud jste natáčeli Mšeno, pak musíte natočit také blíže vedli. Takže a 2krát už to tam mám, dobře. Pojď. Běž domů. Běž.